si pro tebe! Jo. Lidi, máme tu nevídanýho kořena, ukážu vám ukázku a jdeme na to. Čau, přátelé, neuvěříte, co se momentálně stalo. Šel jsem se podívat do schránky a víte, co tam diváci bylo? Lejstro od toho, že tady je figurka, diváci je na poště. Figurka je tady, já proto letím, beru vás sebou, jdeme na to, já se nemůžu dočkat, figurku, pojď. Hej, poslouchejte mě, přišla mi tady o figurka. Ok, přátelé, jsem na místě činu, jdeme na to. V podstatě jde o to, že nevídaný kořen minulým videu, nebo ještě před tímhletím udělal video, že pokud dáte 3333 lajků, tak si koupí tady o figurku. Tohleto video o tom, jak si koupil tady o figurku, přišlo mu domů lejstro, že to má na poště. Šel si to vyzvednout, tu poštu sem dávat nebudu a pojďme se podívat, jak to rozdělával a tipněte si teď do komentáře, vy, kteří jste to neviděli. Myslíte, že byla poškozená nebo ne? Jinak na začátek videa ještě dejte like, dejte odběr a zvoneček, pokud jste tady nový a tady máte můj Instagram, tak mě sledujte nebo dole v popisku videa, jdeme na to. Má to pár vrstviček bublinek, tak stříháme. Nemůžu se, přátelé, dočkat. A mě... Hlavně opatrně, aby to potom nebylo na mě, že hej, kořené, ty jsi to rozsekal. Tyjo, tenhle týpek, ten mě prostě bastí. Já jsem ho viděl tenkrát z TV Twix, když dělali nekonečnou objednávku. To bylo jediný video od TV Twix, který se mi líbilo, ale Denio pak musel smazat, protože tam byly vulgarizmy. Tenhle ten týpek na něj, když tak na tohle video, budete mít odkaz dole v popisku, vyrádejte ho sledovat, protože dneska by mohl mít 50 000 odběratelů, takže proklikejte se na něj. První vrstva bublinek je zcela úspěšně zdolána, atmosféra houstne, napětí stoupá, nervy se zvyšují a chvíle napětí, přátelé, pomaličku, oleoučku přichází. To je stejně jak bašťák, tyjo. Tyjo, kořené, já nevím, jestli to. Takhle vysmátej jsi od přírody, nebo... Mě tady štěkají psy, ale... Prostě, tyve, ty jsi žustej. Tak, abyste takhle viděli, že to je všechno zabalený, přátelé. Všechno poprvé otevírám, všechno, diváci, jak to bylo, tak na to jdu. Koukám, že si docela dávají záležet, nevím, či dávali, ale dávají. No, opatrně, ať to nepropíchneme někde jemně. Zatím prostě jako i unboxing, ale helejte, tam bude ještě překvapení v té krabici. Uvidíte, co si k tomu ještě jako bonus objednal. Jinak prostě tyhle, to je borec. Má to natočený v pokoji, nevím, jestli se to točí na telefon nebo na nějakou zrcadlovku. Jednoduchý. Jinak on tam měl za nějaký 3 dny 100 000 zhlídnutí a dívám se, že se to nedostalo do trendu, jako což jemu bych to přál, ale nechápu, jak to, že to tam není. Já nevím, co tam na nás bude číhat. Tak, Oleku, je to docela pečlivě zabalený, aby se vám pravdu řekl. Je to středně nezdolatelné a přátelé, pozor, neříkám, že by to bylo nějakým způsobem, ta krabice je úplně poškozená, ale tady máme taky nějakou poděrku. O kurva! Tak už to začíná. Tam je úplně strašně smutný, když si to objednají nějaký tady o fanoušci. Teď prostě se těší na tu krabici. Tu krabici si třeba takhle někam postaví, protože třeba i někteří si kupují boty a i tu krabici od boci vystaví. A je docela smutný, když tu krabici takhle od tady o figurky dostanou takhle rozlámanou. Fakt chudáci děti. Tak ať to všechno vidíte, co tady z toho leze. Aha. To je asi ten dárek tý objednávce. Prej dobrý, my vám to tady dáme, my vám to tady pohodíme, takhle do obalu. Buď to vyplave ven, nebo vám to tam zůstane. To je stejně týpek tohleto, ty kráso. Jak to prostě, ten to umí podat, to je bavič, ty jako prase. No, já by sem tu krabici možná nepovažoval za 100% údržbu, ale jak se říká, když to, přátelé, přežije figurka, krabice není důležitá, jo? To křehký na tom bylo fakt nalepeno, ale že by s tou krabicí bylo zacházeno úplně jako s křehkou. Ty kráso. No, to se mi úplně nezdá, ale uvidíme, co bude dál. Vidíte, diváci, všechno nový. Všechno stříhám, fám, že ho nestřínu do uší tady ho. Co zde tady máme a co zde nám se tady ukrývá? Jo, na to by jsem zapomněl, přátelé, ještě jsem si objednal trenýrky. Oh my god!
Jo, tak tady byly k tomu jako takhle hozený, OK, dejme tomu, OK. Máme si první takovej rychlej unboxing trendslí. XL-ko jsem objednával, XL-ko mi přišlo. Toho možná oblíknu Alenu, ale dejme tomu. Hej, do toho možná oblíknu Alenu. XL-ko, chlape, to já mám normálně větší. Já mám asi XXL, ale jestli mi to za chvilku nebude, tak potřebuji jakou velikost, aby mi to ušilo aspoň ze 3 rodinných stanů a snad se pak do toho vejdu, no. Je. Jedna věc, co na tom vadí, je, že tady z toho prostě všude ty věci lítají, ale totálka. No. Vnitřek, přátelé, já nevím, jak to došlo přesně zabalený Herdinovi a Moonovi, ale u mě ten vnitřek, diváci, vypadá o dost více pečlivě zabalen. Podívejte se na to dobře, vidíme tady nějaký, tyjo, nevím, gumový medvídky, polystyren na stranách, jako tam je po stranách těch bublinek, jako blázen. Chvilka napětí. Tady pojď ven! OK, tak první část kartonu, děkujeme. Toto známá cihla, jako... Tak je to zprasený, ne, ta cihla? Ono to prostě bylo v takovém tom igelitu. Já nevím, hele, já vám to takhle ukážu. Nebojte se, není to tráva. To jsem si, přátelé, objednal z Vyše. Má to být modrý bonsai, když si to vypěstujete. A do tohohle se dostane nám. Měl ten klasický sraček, já ho tady někde měl. Mám ho tady, já vám to ukážu. Sakra, já mám mastný ruce asi ještě od toho lubrikačního gelu, co se mi tady válí od včerejška. Jak se to vyjadřuje, ten soudruh? On to měl v tomhletom sáčku, jo. Kdyby aspoň to tam přelepili nahoře nebo něco. Tyhle odložíme. Ej, tady. Hej, ouško. A diváci, teď přichází to, na co ještě všichni čekáme. Chvilka napětí. Tady, pojď ven. Ta figurka není celá! Já jsem blázný. Já jsem blázný. Figurka. Ta figurka. Živě to teď vidíte. Ta figurka. Ta Taryho figurka. Nemá. Ruku. Tady je ta ruka, tady je Tary a tady je díra. 1500 korun. A ta figurka je zničená. Já se tomu věřil. O kurňa. Mombano, díky moc. Tak já tady s ním takhle si můžu jako jezdit okola, jo? No jistě. To je paráda teda. Jsem si vždycky přál tohleto. Aby tomu chyběly díly. To rovnou můžu dát na náhradní díly, tyjo. A ta figurka, diváci, jako nevypadá nějak špatně, jo? To zase nemůžu jako nic říct. Jenom tomu chybí ruka. Dobrý, no. Pak je to vyřešení. Přátelé, budu moc, až budete video sdílet. Děkuju moc za každý like, děkuji diváci za každý odběr. Vidíme se mezi u dalšího videa. A já si jdu hrát na slepovače. Tohle je celý video. Konečně. Včera měl živý vysílání, streamoval na YouTube, kde opravoval tuhle figurku. Koupil si vteřinový lepidlo, izolepu a nějak to tam prostě lepila. Byla to docela fakt jako sranda, byl jsem na tom streamu, já nevím, asi hodinu. Odběratelé mu rostou, to je prostě frajer, ten umí. Taky jsem viděl, jak točil reakci, kdy mladí kluci natočili parodii na Physiogius jako milionář. Možná na to taky uděláme nějakou reakci. Tohle to prostě mohli jste vidět, že další YouTuber se napálil, nejenom Moon, ale nevídaný kořen. Jinak, co vy si myslíte o tomhle borci? Napište to dolů do komentáře, prostě tento výpodat, ne? Ty prožitky, vtipry je za mě dobrý, týpek si na nic nehraje, takhle to má bejt. Takže dole je odkaz na tohleho video, jinak mě dejte taky sledovat, klikněte na ten zvoneček, jak říká Physio, vždycky jak to říká. Takže pokud jste to nový, klikněte na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se můžeme vidět třeba hned zítra. Wow, ty já už to umím, ty kráso. No a jinak dneska budu živě vysílat na Instagramu v 19 hodin. Tak doražte, budu na vás čekat. Tohle je k videu nějak tak všechno. Mějte se a čus.